Hezký den. Dnes se nacházíme na zámku Červená Lhota. Krásný romantický zámek, nedaleko Jindřichova Hradce, Kardašovy Řečice. Co víme o jeho historii? Zámek stojí přibližně už 600 let a za tu svou dobu existence prošel několika úpravami. Pravděpodobně největšími úpravami prošel po roce 1641, kdy se jeho majitelem stal Vilém Slavata z Chlumu Okošmberka, který nechal zámek přestavět do jakéhosi barokního stylu a v této podobě se dochoval i dodnes. V roce 1945, respektive po roce 1945, byl zámek zestátněn a od té doby funguje jako státní zámek Červená Lhota. Rybník, respektive vodní příkop kolem zámku je dnes bez vody. Půjdeme se za chvíli podívat, co se stalo a proč tomu tak je. Dobře. Jdeme na to. Dalibore, já si pamatuju z jedné krásné české pohádky, že tenhle ten příkop byl naplněn vodou. Byla to pohádka Zlatovláska. A pamatuju si, jak se tady ta Zlatovláska projížděla na krásné loďce a ten její herecký kolega, tuším, že ho hrál, myslím, že pan Štěpánek, zpíval Zlatovlásko, krásko, Bůh ví, co bude dál. Zlatovlásko, krásko, chce tě bohatý král. To je sice hezký, ale dnes to na žádnou romantiku na loďce kolem Červené Lhoty nebude, protože se tady na konci května protrhla tahle ta hráz a voda z rybníka zatopila přilehlé pozemky. Je to dnes bohužel v havarijním stavu, čeká se na opravu, takže vodní příkop, rybník je bez vody prakticky a dnes je to jenom suchou nohou. Ale i tak má zámek své kouzlo. Určitě. Tak, slečno průvodkyně, řekněte nám, proč Červená Lhota se jmenuje Červená a proč má červenou fasádu? No, podle legendy tady jedna Johanka zahučela z okna a její krev údajně zbarvila fasádu do červena. To je samozřejmě nepravda, ve skutečnosti to bylo moderní v roce 1602, takže se to přetřelo na červeno. Tak děkujem. Vy tady děláte průvodce, můžu se zeptat, protože podle přízvuku nejste úplně Jihočech. Jak se vám tady líbí a proč provádíte konkrétně na Červené Lhotě? Mně se moc líbí a má to spoustu důvodů a jsem tak nějak zlanačila moje kamarádka a já musím říct, že se mi tady opravdu zalíbilo a už se jezdím teď, no jsem tady druhým rokem a nemůžu si vůbec stěžovat, určitě sem přijedu i příští rok, i další rok a budu se to snažit opakovat, dokud to půjde. Jak se vám tady líbí? Jste tady poprvé? My jsme už několikrát byli zde v Červené Lhotě na zámku, takže jsme dneska jenom měli takový výlet na kole se projet. Je to tady moc hezký a krásný počasí dneska. Jste z jižních Čech nebo jste přijeli odjinud? Z Táborska. Z Táborska, výborně.